Trošku to pýtlají, ale jde to. První červnovou sobotu dostali děti v obci Poličná hezký dárek – nové dětské hřiště. Slavnostního přestřižení pásky se ujal starosta Vladimír Místecký a zástupkyně nadace ČES Marie Pásková. Podařilo se nám díky ČESu dostat 250 tisíc tady na to, za což se velká část udělala a zbytek doplatí obec a myslím, že to bude sloužit lidu. A hlavně těm dětem, ať se tady mají dobře a vyhrají si. Desítky dětí si vyzkoušely nové herní atrakce. Mezi nimiž nechybí skluzavka, horolezecká stěna, balanční atrakce. Nejmenší caparti si vyhrají na velkém pískovišti. Přišel jsem s vnukem. A co už jste si vyzkoušeli? Skoro všechno. Dětskám se to tu líbí moc, vidět, že si hrajou a baví je to. Atrakce jsou pěkné, vypadá to, že to je teďka nové, takže asi to bude fungovat dobře. Je to krásné, je to super pro děcka, děti si mají kde hrát tady. Je to bezvadné. Nové dětské hřiště v parčíku uprostřed obce je volně přístupné. Příjemné dopoledne zpestřilo vystoupení dětí z místní mateřské školky. Pochlubili se tanečním a pěveckým pásmem i krásnými valašskými kroji, které jim zakoupila obec. Jednu zapomenu, po druhé vzpomenu. Potlesk patřil i čtyřčlennému družstvu žáků z 8. třídy Poličenské základní školy, kteří převzali ocenění za vítězství v okresním kole dopravní soutěže. My jsme soutěžili každý ve všem, ve zdravovědě, jízdě zručností, psali jsme potom testy a vlastně jezdili jsme i po dopravním hřišti. Pro děti, které přijeli na odrážedlech, koloběžce nebo na kole, připravili zástupci BESIPu jízdu zručnosti. Po úspěšném projetí překážkovou dráhou čekala na všechny zasloužená odměna. Dostanou odměnu v podobě reflexních doplňků, ať už samolepek nebo třeba nějakých postaviček, které potom, když si je dají na batůžek, tak budou při cestě do školy lepší vidět. K hezky prožitému dnu přispěli i další pořadatelé. Svaz žen tady dělá pro děcka kolo štěstí, rozdává různé párky v rohlíku a prostě za takové soutěže hasiči pomáhají, celá dědina se na ten podílí. Připomeňme, že Poličná byla dříve místní částí Valašského Meziříčí. Samostatnou obcí je od 1. ledna 2013. Vedení obce a vůbec jako všichni radní starají se obec jenom vzkvéta. Víc bych tomu ani neměla co říct. Když jsem byl malučký pacholíček, stoupil mě koníček na malíček.